Čau a zdravím vás u nového videa na kanále Karotka, ve kterém si vyhlásíme výherce soutěže o tady ten mobilní telefon. Pojďme na to! První a důležitá věc, o co jste vlastně soutěžili, tohle to byl Xiaomi Redmi Note 8T. Příšerně dlouhý název. Společnost Redmi je vlastně dceřinou společností firmy Xiaomi a zaměřuje se na levnější, ale za mě osobně pořád velice kvalitní telefony. Tady ta soutěž běžela souběžně jak na tomto YouTube kanálu, tak na mém Instagramu VapeTalk s Karotkou. Tudíž a tím pádem se ti výherci museli složit, nebo museli se zkrátka jednoduše o to podělit, o tu výhru. Tak, ten telefon má velký, asi 6,5 palcový displej s rozlišením Full HD+. Máme tady vzadu tři čočky foťáků, 48 megapixelů, super širokou úhla, makro čočka a portrétní, takže jako fakt hodně foťáků. Tak, ten telefon je úplně nový, nepoužitý, já jsem ho pouze zkoušel, jak už jsem vám říkal, a tahle soutěž hlavně nebyla žádný fake. Prostě jednou, že tady budeme mít reálního výherce, kterýho já už jsem vylosoval. Důležitá věc, jak probíhalo to losování. Já jsem vzal všechny soutěžící, kteří soutěžili a splnili podmínky pro to, aby mohli vyhrát. Naházel jsem si je chronologicky podle toho, jak se soutěžilo, do tabulky v Excelu. Takže tam byly prostě nějakých asi 1000 soutěžících by oko. A potom jsem náhodným generátorem čísel nechal vybrat toho samotného výherce. Samotný výherce byl nakonec z Instagramu, takže asi bohužel zklamu vás, fanoušky na YouTube, ale to nevadí, chystám pro vás další soutěž o Xiaomi Mi Band 4, protože už jsem ho našel. A teď si asi říkáte, kdo je ten výherce. Tak, výhercem, já si to musím najít, já to mám tady uložené ve fotkách, výhercem se stává tedy uživatel Instagramu, který se jmenuje podtržítko.ke.c.u.u.p. Zkrátka jenom je Ketchup s třema U, bez háčku, a Ketchup má na začátku a na konci podtržítko a tečku, tečku a podtržítko vždycky. Tak jinak Ketchup na Instagramu označoval svý kamarády Hruzekk, Wendy Severinovou, Proč mě řešíš, Martin Novis a Fanda Svátek. Tak pokud byste chtěli Ketchupa pozdravit, tak tohle je výherce té soutěže o mobilní telefon Xiaomi Redmi Note 8T. V tuhle chvíli já to dám i na Instagram a chci poprosit Ketchupa, pokud náhodou kouká na moje video nebo to dozví z Instagramu, aby mi napsal. Já jsem uváděl do podmínek té soutěže nebo do těch informací, že ta výhra bude předaná buď to poštou nebo osobně. Nakonec vzhledem k tomu, jaká je aktuální situace a zkrátka, že není úplně dobrý se moc stýkat veřejně a tak dále, tak mu ta výhra bude zaslaná zásilkovou službou Gaze a udělám storyčka na Instagram, abyste viděli, jak mu to vážně posílám. A budu moc rád, když Ketchup, ačkoliv má soukromý profil, tak když potom udělá nějakou fotku a třeba to hodí veřejně někde. Tak jo, strašně moc gratuluju Ketchupovi, který se jmenuje Honzík. Chci moc poděkovat všem, co se účastnili této soutěže, mějte se strašně moc krásně a zase příště. Čau.